Já bych vám chtěl všem poděkovat, kteří jste dneska přišli. Až máme foťák, co? Protože se nás sešlo méně než jindy. Jindy opravdu velice rád, že přišli aspoň ti skalní, že se snad nikomu nestalo, že ti, co přišli, si ten fotbal pohráli. Takže to vyhlásíme. Má to jeden klas, protože je nás závod, tak na každého něco vyjde. No až nechceme teda účet. Znám, to je kazovský, protože to je dole, dva manželci. Ostatní nevydržejí teda. Na čtvrté místo družstvo Mokrikář. Jo! Salám. Tak to zase nová věc.